atomically. Socrates' philosophies and hypotheses can't define how I be dropping these mockeries. Lyrically perform armed robbery, flee with the lottery. Possibly they spotted me. Battle scarred shogun, explosion when my pen hits tremendous. Ultraviolet shine blind forensics. I inspect you through the view. Jak jim tam ukazuje. Běžte si jedí tam, kde máte. Třeba my skačeme na tu. Tady to není veřejně, prosím. Běžte si jedí tam, kde tam se hraní, kde to máte. Tam rampy nejsou, Prosím? Tam rampy nejsou. Tam byly, nejsou? Nejsou, no. Tak si je tam postavte. Ne, oni budou nové, ale máme čekat, tak máme čekat. Ano, čekejte, když si volí kluci. Tak po městě je normálně, ale to je street. Když si volí tady kluci postavit pro kola, sami, klupičnice a skačou si tam, ani tomu to nevádí. Tak jsou těžší postavit. Tak si postavte taky. To je těžší, no. No. Stačí hlína, nebo Dejte si. To do kupy a postavte si někde. Tam to nikomu nevadí. Vy tady devastujete majetek, který vám nepatří. No co krutý zlomak nemocný osel? No. Je to tak? Jak jsem tu šel, tak jsem viděl, jak jakési blbečci tady přesto skakali. Není možné. No díky, že už mezi tím to zebrali jak je pryč. No a ty potom neskakali, ty ani ještě na to neumí vyskočit. Prosím? Že ještě na to ani neumí vyskočit. No nemůže. To byli znám. Tak jak na to mohli skočit, když oni na to ani nevyskočí. Ti, co si zebrali potom ty prknášky od No, ti 4? jak na to můžou vyskočit, oni na to ještě nevyskočí. Oni nejsou ještě takový, že to dá. Oj, no tak dobrý, výborně, že oni na to nevyskočí, tak je to na vás, tady. No ale my jsme na to neskakali. A skákal se na ty masy. Tak byste říkal, že jste viděli, ale to je lež. Někdo na to skákal, Ježíši Maria, či já poznám každého. Já vám říkám, je, to byste skákat tam, kde na to máte. Velantees liikkuu keinoin, Hej, et ole marmoria et. Ja siksi voitat veistokset, ei satamassa rodoksen.